Ahoj všem. Ahoj. Ahoj. A jsme u finiše, vážení přátelé, a u finiše takového, že jsme si nechali ten největší bombónek, třešínku na dortu ze světa anime, jak říká Tomáš, z jeho oblíbeného žánru. Tuhle tu nádhernou dioramatickou, řekněme, dvojfigurko sochu, dá se říct? Figurko soucha nebo figurka? Figurky a zároveň je to jako soucha. Sousoší, dobře. Tak a v tenhle okamžik, protože já a Jirka otevřeme pusy tak do kořán, budeme koukat a neřekneme ani A, ani B, jelikož o tom nic nevíme, a Tome, máš slovo, povídej, všechno, co tě napadne, studio, velikost, jo, limitka, jo. Z materiálu, co se ti líbí. Ano, takže samozřejmě tady to je z mangy, respektive i animečka, Dorohedoro, a vlastně je to Kaiman Anikaido. A prostě mě strašně uchvátila prostě ta dynamická póza, což asi samozřejmě vidíme, a samozřejmě strašně hodně takových prostě detailičků, které odkazují na všechno, co je prostě v tom seriálu. Tady malej gyoza mužíček, tady prostě gyoza, prostě ty knedlíčky nebo něco takového, rozsekaný dveře prostě, kterým procházela Nikaido z toho. Tyhle ty knedlíčky, jaký pirohy nebo? Já ti do toho skočím, ale kdybys mi neřekl, že tam něco sedí, ty vole, Právě proto, že to má spousta detailů. Tady vlastně houby, které odkazují na Ena vlastně. Co to je? Tak Ena? To je zase jiný charakter, to je jako člověk... Říkáš, že budeme na to koukat, neptej se na to, co to dobře, je. Dobře, to máš mluvit, přesně tak. Necháme Ena. Je tam spousta detailů a spousta odkazů, je to strašně hezky na skalptění. Samozřejmě oproti tomu, ano, houbičky. Oproti prototypu teda, čekal jsem každý s figurami, je to studio figurama, každý s figurami byl strašně unešený, ale popravě celkové zpracování, ten downgrade tam byl teda jako nějaký oproti tomu prototypu, a vlastně občas pak i na detailech uvidíme to malování, taky nic moc, jako na to, co to stálo, a na eventuálně za to, za co se to dá tady teď u nás i pořídit, tak jako nic moc, jo, ale protože prostě je to moje oblíbený, fakt hezky dynamický, tak prostě se to musel mít, protože mám i 1.6, mám všechny, co vyšly, i staré věci, co se nedají jen tak sehnat, tak prostě to bylo jasný, musel jsem to mít. Je to 1.7 nebo 1.8 si myslím, a je to vlastně tím, že vlastně base je 3D digitální sculpt, a tady ty dva jsou dělaný ručně. Tady ty dva jsou dělaný ručně. Svým způsobem je to mix polyston, PVC a nějaký resin průhledný. A tohle to studio, prosím tě, mi uniklo, to vím, to si říkal, ale to je japonský studio, nevíš o tom něco blížší? No, jsou to někde z Asie, no, samozřejmě, jestli je to přímo konkrétně Japonsko, teď úplně nechci říkat. Limitku jsme říkali? Limitku jsme neříkali, původně to mělo být 700 kusů, ale když otevřeli preordery, tak samozřejmě jsem úplně byl nažhavený, klikal jsem, naštěstí to prošlo, ale vlastně protože údajně prostě nechali projít víc preorderů, tak to zvedli na nějakých 900, kolem 900, takový blbý číslo. Rozumím. A je to vlastně jejich první taková menší 1.8 figurka, Figumi z série, jinak většinou dělali 1.4, 1.6, 1.6, myslím, že dělali to, ale to jsou prostě úplně epický, úplně prostě super diorámka, co z těch animeček dělá jako. Já se tě zeptám nejenom, že samozřejmě tímhle žánrem žiješ a už známe s Jirkou tě dlouho, tak víme, že to máš rád, ale co tě na tomhle tom ještě, když to opomenu, že to máš rád, uhranulo konkrétně na tom diorámku, jenom jak říkáš, řekněme ta póza v té scénérii, nebo co konkrétně jo, tě takhle, kromě toho, že prostě moje oblíbený anime lomeno manga, kterou mangu vlastně mám celou sérii, jsem si nazbíral vlastně, a tak vlastně musel jsem to mít. A oni vydali i primáci, ale zase ty to mají takový nudný, fádní, statický, samozřejmě větší to bylo, ale tady to, na to, jak je to malý, kompaktní, tak prostě strašně to na mě dejchá ten pohyb. Rozumím, prostě. Rozumím. Tak Jirko, je to tvoje. Já vím, že nic neřekneš, že to líbí, nelíbí, dobrý. Jelikož já jsem Thailand s tím světem jakoby absolutně nepolíbený. Jenom zpracování, co a jak prostě. Přesně tak, ale to zpracování je tady fakt jako krásný. Jo, opravdu tam je strašně moc detailů na tom. Já prostě
jak se to tady točí, tak furt koukám a furt tam nacházím nějaký nový detaily, jo, prostě. Strašně se mě tam třeba líbí ty muchomurky vzadu. No, ty lisohlávky tě uhranuly, vole, ty si chcel zdobrou to. A pak třeba strašně se mi líbí tajlen to tělo, jak má useklý ty nohy a useklou tu hlavu. A příští krev. A cáká tam ta krev. Ona totiž ta manga, nebo i to animečko, tak jako celkem brutální právě. Jak je krvavý hodně. Jo. Hele, zbytek tu ruky. Fakt je to pěkný, fakt je to, jak říká Tomáš, je to dynamický. Je tam mraky věcí, které charakterizují prostě tuhle tu sérii, ano, jo. Přesně tak. Je to pěkný, opravdu je to pěkný. Strašně se mi tady líbí ten, jak si říká, Kyoza mužíček. Jo, mužíček, tak ten je fakt skvělej. A působí to celkově, to působí fakt jako moc hezky, takový furt se na to dá koukat, jako jo. Je to prostě, líbí se mi to. Je to pěkný, je to pěkný. No, a já k tomu řeknu tak, že všechno, co je malý, je krásný a tohle je malý a hej, to tam strašně, jak říká Jirka, hodně. Takže nejenom, jak říká, tu máš tady ty pirohu, knedlíčky, tady ty houbičky, jasně, tadyhle ten kelímek, který je nahnutý a opřený o tu misku, kus tý ruky tady, jak se plácá na zemi, všimnu se z toho. Ale všude i na těch trukách, jakoby ty páčky, prostě ty ventily. Jo, určitě. Vymazený. Jo, tady cihličky, tady prostě ten skřet nahoře. Mužiček. Gyoza mužiček. Takže to je jakoby má nějaký knedlíčkový mužiček. Jo, tak se mi i líbí ten druhý headscalp, tam co se válí na zemi, jsem si všiml. Protože tady třeba kdyby ten druhý headscalp nebyl, tak bych určitě netypoval takovouhle pěknou obličejovou jako strukturu toho obliče, teda jakoby v tou faceu. Protože bych si pod tou maskou bych si představoval trošičku jiný ksicht, než vidím tady ten druhý headscalp. Ale jako, jsou takový vystátý, vyštětavíčí a to je právě, nebudeme zabíhat extra do detailu, ale prostě tam v tom animečku nosí prostě masky většinou. Jo. Ale právě proto, že už ho má oba dva charaktery, nebo Nikaido mám jenom jednou, co by udělali, ale Kaimana máme jak anime, tak manga verzi a mám ho vlastně s helmou i bez helmy a tady ta je hodně do animečka, v manze je trošičku jinější a víc se mi líbí tady ten, ale zase Nikaido, tu už mám vlastně vysmátou normálně, tak tady se mi líbilo, že vlastně maskovaná. Má tu masku, no. Ale tady třeba moc jakoby příjemný detail, jak je tam vyrvaný ten hydrant, jak tam tady prostě lepka, jak letí, tady prostě oni, mně to připadá, jak by vyběhli z těch dveří prostě a rozpůlili, že to vypadá jak vlastně na té sérii, jak byla vlastně ta epizoda z Noc oživlých mrtvol, tak prostě tam jako rozpůlili a balí to dál. Mně se tady líbí i detail, tadyhle se vlastně toho výka toho kanálu, líbí se mi tady výpust dole. S tím radioaktivním nějakým segmentem. No nic, nebudeme vás napínat, pojďme na detaily. Zde máte už nějaké ty detaily, já to vemu od spoda, a tadyhle určitě, co ani Jirka, ani já před chvílí neviděl. To jsem neviděl, kámo. Když se trošku ohneš, tak tady úplně, jak je ta výpust, tak nad tím jsou další krásné trubky, žebřík normálně, patinovaný. To teď, když to beru jakoby úplně ze spodu, jo, co tam, jak jsem seděl vedle tebe, nebylo vidět. Tak jako bombička, tyjo, fakt jako... Vyhráli si hezký. S tím, opravdu určitě, je to vymakaný. A jak říkám, hodně zajímavý, prostě, protože prostě tvrdili, že to je první jako z těch soch, možná jich nebo někde jinde, ale že to je 3D scalp s ruční prací dohromady. Mně se fakt strašně líbí, jak je ten hydrant, jak je vyrovaný tou vodou. Tady jsou ty knedlíčky, jak vidíte, tady je ruka, kelímek, tady jsou ty lisohlávky, Jiříkovi, hele, Jirko, ale jedna tady chybí, vole, tak jí vrátí. Jiříku, vrátí ty vole, jako necumlej tam. No ale tady je fakt jako dobrý udělaný ten detail ty vole toho kanálu, no, jak tam je ten žebřík dolů. Už to tam vidíš, ty trubky, před chvílí jsme to neviděli, viď, ty jo. Tady páčky různě, fakt, to je hustý, to je jako dvojdiorámko tadyhle, ty vole, když to vezmeš, tady je zeď. No bohužel cihly, to máš, a pak je zástěna ještě, ty jo. Vzadu a to nevidíš, no. Právě no, to škoda, protože přesně, to bych si dokázal představit na nějaký podtáce kole a vždycky si to zapnul, aby se to otočilo do pohledu. Já doufám, že v té sérii budou pokračovat a hned bych pak skáknul zase po něčem jiným. Jako ne, to je bombice, tyjo, bombice. Ale tady, jak říkal Jirka, jo, vidíte, rozstříknutá voda tady, jo, přímo z toho hydrantu. Tadyhle si kryt vlastně deklu. A tady, Jirko, hele, jak on na ní šlápnul, viď? No, mně se tam líbí hodně ty sákance, ty krve a ty vody, to má jako moc zpěkný. Myslíš, že bysem tě pak mohl poprosit, Tome, až se to k tobě natočí zatím, než bychom zkusili vyměnit tu hlavu, je to problém? Není to problém, protože takhle prostě jenom vezmeme. Tak, jenom zkusíme ještě ukázat to v trošku jiným
gardu. A... tak. No, tady ale to dostává ale úplně jiný zase ten tyhle, pohled jako jo, teďko bez té masky. Není to takový, hodně to ulehčuje, hodně to zjemňuje ten, jo, teďko ale... celkový ten pohled. Říkali jsme materiál, říkal si nějak, materiál, že to je... Materiál jsem říkal, polystyrol, rezin a jo, jo. Když si vezmeš... Ryskyřice nějaká. Tak tady to je PVC, vlastně třeba PVC. Rozumím, plast, rozumím, jako. Rozumím. Já teď nevím přesně, jestli ty těla, jo. Jo. No, ale občas, jak říkám, jako na to, jak to je někdy vyhypovaný, tak tady, když si pak třeba, když se to otočí k tobě, když došlapuje na ten hydrant, tak tady je vlastně, což bylo u všech, nějak to blbě změřili, takže vlastně nedá se úplně utopit a tady u té Nikaido taky třeba kolem krku není to úplně dodělané tak, jak by mělo. Nelícuje to, jak by mělo být, myslíš? Barevně. Barevně, rozumím. Jo, je to tam vidět, že to taky nepeňklý, no. Jo. Jeden Číňan maloval tělo druhé hlavy a pak to spojili. No, ono celkově, co jsem si četl, tak plus minus problémy byly obdobné u všech, jako. S tím trnem určitě a tady s tím malováním to se možná ještě dopad dobře, že? Občas jsem viděl nějakou fotku a bylo to tam ještě horší, jako no. Že si celkem stěžoval. Ale Tome, tohleto tady ta lepka, který příští ta krev, no. Má to něco znázorňovat bližšího v tý třeba... Ne, právě proto si myslím, že to patří k tomu to tělu. To k tomu tělu, jo, jo, že jo. Vlastně, že to odkazuje na ten díl Noc oživlí. Jo, jo, jak jsi říkal, jasný, jo, rozumím. Že tam byli zombíci a oni kolek chtěli prostě náramky, aby pak si dostali vařič na rýži, prostě myslím, že to bylo. I tady ne, nebo mlínek na maso. Kluci, tak maso. Teď vidím další nový detail, tyvo, to jsem předtím neviděl. Další kelímky, nějaký papír, nebo co to tam je? Nějaký peníze? No něco tam je, ještě na skládání. Jo, něco tam je, schovaný ještě. Tady v rohu vidíš, to jsem si nevšiml. Jo, předtím. Jo, jo. Pěkný, no, to pěkný. Je vlastně od toho hladového brouka, prostě ty věci. Ještě vám tady zaberu tady toho skřeta, jo. Tady se jmenuje Mužíček, jo, nebo jak? Gyoza. Gyoza Mužíček. Ale já se tam ani nedostanu, jo. Počkej. Teď. Na bidílku tam sedí, viď? No, to je cedule hladovýho brouka, co je restaurace tady Nikaido a kam chodí. Restaurace hladový brouk? Jo. Tak a kam, chodí, název, kam chodí vlastně kajman žrát gyozu. Tak Tome, protože je uchylnej na gyozu. Tome, prosím, naposledy vymění hlavy ještě, jestli tě můžu poprosit. A myslím, že z detailu to bude stačit, aby všichni viděli. Jak vidíte, jednoduchá výměna, triviální, prd a je to. Přesně tak. Tak, tady ještě vám ukážu detail teda v té masce. A neplíst si to s filmem Maska s Jimem Carreym, no, bacha na to. Byť ta podobnost tam je hodně. Tak a tadyhle ještě toho je štěráka. Který už nevím, jak se jmenuje. Kajman. Jako, kajman. Kajman. Jako krokodil, jo. Protože vypadá jako krokodil, tak mu říkaj kajman. Ale to mi hodně připomíná, teď možná se budou všichni smát, ale přesně z těch ninja. Tam byl ten, ta krysa, ten jejich mistr. A no, jak byli tam ty mutanti předělení na ty zvířata, že to, no, že to je hodně jakoby... No, tady to je takový podobnost. Tady to je trošku drsnější. Jako, no. Rozumím. Dobře, já si myslím, že to stačí z těch detailů. Určitě. Pojďme na rozručku. Tak vážení přátelé, a jsme ve finiši a to úplně konečném, v rozručce této poslední, úplně poslední recenze u Tomáše doma, kde my ti děkujeme za to, že jsme tady mohli být zase. Děkujeme za oběd, vynikající Peťo, moc děkujeme. Ano, bylo to výborný. Tak a tady vidíte, že sběratelé můžou sbírat i nejenom statický sochy, jednu sochu, která stojí nějak, ale i v takovéhle scénérické jakoby podobě, v nějakým, jak bych to řekl, pohybu. Je to tak? Je to tak. Tak, Tome, řekni si, co ještě si chtěl nakonec říct. Škoda, že to prostě není větší. Větší, jo. No, ale i tak prostě jsem za to rád, že je to aspoň tady to, protože prostě, ano, jak říkáš, stále se rád na to dívám prostě jako. A svým způsobem jako ono, když to vezmeš, tak je to fakt těžký. A skoro i nějaký PFka prostě. Jo, jo. Si takový, že bych chtěl, Tome, takový malý dotaz, kolik se pohybují takhle tyhle videorámka cenově? Hele, tak naštěstí já jsem to bral, protože to bylo pre-order, pak ještě to něco bylo, ono původně to bylo
600 dolarů, myslím, tak nějak plus pošta nebo nějaký tady ty věci. No jo, ale u nás na shopech to vidíte za 17 tisíc. Moc jako. Takže ono pak, kromě toho, že ještě snad lidi, co by to brali od nás, tak se toho snad ještě nedočkali, jsem si úplně jistý. Tak samozřejmě tam pak je ještě nějaký lehký rozdíl jako. Jo, takže se toho nebát a prostě i za cenu prostě nějakého toho prostě cla daně, tak plus minus autobus, ale když ne, tak aspoň dřív. Jo. Tak jo, Jirko. Je to pěkný a jak říká Tomáš, dokázal bych si to představit i větší, jo. Ale i takhle to je fakt moc hezký. Miliarda detailů, prostě dynamický, živý takový, fakt je to pěkný. Jo. Já si zase dokážu představit, kdyby to bylo větší, že by Tomáš by měl dvojitý bicáky, protože jako to už by bylo extrémně těžký, kdyby to bylo v tom podání jako tady, že to je plný, masivní. Jo, i když bychom řekli, že základna by byla aspoň takhle, tak už fakt jako figury, to už by bylo masakr. A já můžu říct jenom to, že mě mile překvapuje, že je v podstatě na konci těch detailů recenzí, co jsem tam dával, jsem objevil další detaily, který předtím nebyly ani vidět. A to je jako například ty kelínky tam v rohu úplně schovaný s nějakýma penízkama, nebo co to tam je, úplně tam v rohu. Jo, tady to já to vidím, no. Bandaska na mlíko, teď jsem to chtěl říct. Jo. A určitě si každý přijde na svý, protože jako já jsem si přišel na svý, že to je pěkně v takovémhle pohybu. Tomáš si přišel na svý, že má rád ten žánr, přesně. Ne žánr, jsem fanoušek. Je fanoušek, takže si přišel taky na své. A Jirka si přišel na své, že jednu houbičku lisohlásku si dal na cestu. Oni tam ty houbičky jsou tak jako skvěle schovaný. Schovaný, že si schovaný. Prostě, a úplně tam malinká ta nejmenší. Fakt je to moc hezký detail. Jednouka taková, jo. Takže za mě moc pěkný žánr a vy, co máte rádi anime, nebo jste tím trošku políbení aspoň, tak to oceníte. Vy, co ne, samozřejmě, no tak si klikněte na jinou recenzi, ať už naší nebo cizí, to je na vás. Já myslím, že to je všechno, my se tedy s váma rozloučíme zase někdy v našem triu, doufám. Až zase nazbíráme nějaký kousky, i když to už bude takový těžší, protože v tom sběratelství víme, jak to teďko vypadá. Ale uvidíme a možná se máte na co těšit. Takže. Ahoj! Čau. Čau.